Děkuji za pozvání. Já jsem teda jako historik, takže se pokusím to téma antisemitismu pojmout nějak jako historicky zároveň, aby to nebyla úplná nuda, tak se pokusím nějak aktualizovat. Mimo jiný z důvodu, že si nemyslím, že by antisemitismus u nás v České republice byl úplně z těch nejaktuálnějších témat. Nicméně, proč si myslím, že to není úplně od věci tohleto téma furt nějak mít na nevědomí nebo nějak studovat. Stalo se na konci 19. století z různých důvodů, o kterých ještě budu mluvit, že se antisemitismus stal jakýmsi jako paradigmatem jako evropského rasismu. Není to rozhodně to stejné jako říct, že žít jako byl jakousi jako paradigmatickou obětí v dějinách, to je jako velký rozdíl. To tady asi nemusím rozvádět v této společnosti, se k tomu můžu pomyslet diskuzi. To, co jako, jak já pojímám, rasismus je jako určitá v vozovkách společná řeč vykořisťujících a vykořisťovaných, určité nalezení vnějšího, vnitřního nepřítele. A zároveň, tak jak já o něm budu mluvit, tak je to vlastně jako součást nějakého radikálního nacionalistického diskurzu. A slovy Etienne Balibera, který si vypůjčil ten pojem test národní jednoty. Já začnu ale v té první části rovnou jako aktuálně, omlouvám, že tady budu zatěžovat takovou obskurní figurou, jako je Adam B. Bartoš. Nicméně právě tahle ta figura je pro ty proměny vlastně českého antisemitismu a pro to, co teda dneska vlastně bychom se z něho mohli poučit, docela zajímavá. Před rokem, a to už možná znáte, se v Polní ve výroční den jako úmrtí Anežky Hruzové odehrála setkání na jedné straně zástupci národní demokracie, především teda Adam B. Bartoš a vedle něho Zemánek, jako místopředseda, a spolu s nevěnovanými neonacisty upekli jakýsi národní souručenství právě nad hrobem téhle z té takzvaně národní oběti židů. A to, co tam Bartoš, ale budu citovat, prohlásil a dokonce tam zanechal jako cedulku, bylo: její smrt český národ semkla a s naléhavostí mu ukázala nutnost řešení židovské otázky. Židovská otázka nebyla dosud uspokojivě vyřešena. A to, co vlastně Bartoš se snaží celkem vědomě dělat i v těch jako jeho některých textech, protože on se tak trošku taky hraje na historika, vědomě navazovat prostě na odkaz českých radikálních nacionalistů konce 19. století. Když říkám radikální, myslím tím spíš ve slova smyslu jako politické radikality, jako kulturně a sociální, spíš na té konzervativnější části toho nacionalistického spektra. To je ostatně u toho Bartoše vlastně taky celkem charakteristické. Co to tenkrát vlastně ta Herzeriáda byla, co on vlastně Bartoš navazuje? Domnívám se, že šlo o první takovou velkou kampaň českého národního rasismu v takové čisté podobě. Kampaň, která vlastně spojila dohromady v té době poměrně nesourodé proudy českého nacionalismu, jak některé dřívější jako liberály a typu mladočechů, jako jejich radikální křídla, tak vlastně formující se nové jako radikální nacionalistické strany, jako státoprávníky a národní socialisty, což by měl jmenovat někoho, tak aspoň z takových těch plně elit těchto hnutí, jak to byl Karel Baxa, později právě právník rodiny zavražděné Anežky Hruzové, anebo Václav Klofáč, předseda právě národních socialistů. Co se na konci 19. století stalo? Proč tato kampaň byla vlastně jako sociálně, politicky nějak jako relevantní? V těch posledních vlastně dekádách 19. století se ocitly dosavadní jako liberální elity pod určitým tlakem sociálních hnutí. Pochopili v podstatě, že jsou v té jejich jako situaci, jakési hegemonie politické, kulturní, jakési neudržitelné situaci, a že ten liberální režim budou muset nějakým způsobem reformovat, prostě
ozývali se právě ze strany těch sociálních hnutí, především právě jako těch, který jsem jmenoval jako národní socialistů, ale jako zejména samozřejmě socialistického hnutí, požadavky na rovnoprávnění, na sociální politické uznání. A zároveň už v 70. letech začíná docházet takové první velké krize kapitalismu v českých zemích. Dochází k konci takového bundérského období kapitalismu u nás. Národní hnutí právě se rozpadá, vlastně dochází k takové první veliké krizi. Už se vlastně nemluví o té jedné straně, začíná se mluvit o už to není jednotné národní hnutí, prostě, které vedli dříve staročeši, teda mladé Češi. Už se tady vznikají spousta menších stran, menších hnutí, které se jako říkají o místo právě v tom politickém spektru. Na jedné straně teda dochází jako k nějakým pokusům tyhle ty hnutí nějak jako saturovat, alespoň symbolicky, jako do toho nacionalismu se vkládají opravdu slova o národní solidaritě, o rovnosti v národě samozřejmě. Zároveň prostě naopak je to jakási snaha a pokusy vlastně v tomhle tom nacionalistickém diskurzu najít jako novou legitimitu té národní buržoazie a nějakým způsobem disciplinovat městský a vesnický proletariát. Slovy vlastně tehdejších nacionalistických intelektuálů získat vlastně dělnickou třídu pro národ. Žid vlastně jako jakási figura, právě nebo antisemitismus, kterýho tak nějak toho žida jako vlastně figuru popisuje, ho staví do role negativního obrazu příslušníka českého národa. Ten žid má vlastně představu určité vlastnosti, především jako nelojalitu, nepracovitost. Často se objevuje v tom antisemitismu právě slova o parazitní povaze židů, ale také jako nemorálnosti, sexuální zdorovosti, to je právě třeba v té Hilsneriádě docela časté a patrné, ten žid je jakýsi sexuální predátor dokonce. Nebýt jako žid, v podstatě jakási norma tohoto radikálně nacionalistického směru. Znamená to vlastně, obsahuje to určité kulturní jako preference i způsoby ekonomického chování, samozřejmě retoricky zájmu národa, ve skutečnosti jistě zájem o těch elit národního hnutí. Osvojení si toho antisemitismu má právě představovat a tohleto obrazu žida jako součást toho, o čem jsem mluvil, jako o testu národní jednoty. Prostě, rasismus jako je součást a jeho osvojení jako součást toho, kdo k národu patří a kdo k němu nepatří. Židy tedy na jedné straně, jak jsem říkal, vnitřní rozvraceč, parazit. Ale to, co kam já směřuju, to, co já si myslím, že ten antisemitismus ve skutečnosti je, a rasismus obecně, on v podstatě nepopisuje nějakou etnickou menšinu, jenom nejde o tom jako říct, že Židi jsou nějací, protože prostě se snažil nějak analyzovat nějakou jako menšinu, jako nějaký sociální skupinu. Ale to, co je vlastně opravdu předmětem rasismu, jsou určité sociální třídy a strach v podstatě z jejich jako nelojality. V té době, o které mluvím, je to teda zejména ten městský a venkovský proletariát. Důležité ale je, že ten tehdejší jako radikální nacionalismus a rasismus mířil nejenom prostě na lojalitu těch tříd, ale zároveň si bral na pranýři právě ty elity národního hnutí, dosavadní liberální elity národního hnutí, jak o těch dělnických, o těch nelojálních, jako nelojální dělnické třídě, která se z jeho pohledu vrhla právě do spáru socialistického hnutí, o kterém oni tvrdili, že to je právě přesně symptom požidovštělosti, vedení sociální demokracie. Podívejte se, to jsou všechno vlastně Židi nebo jdou Židům na ruku. A zároveň tohle jsme tvrdili i vlastně o těch elitách. Byl to jakýsi apel na to, aby ty elity národního hnutí se vlastně solidarizovaly s těmi nižšími třídami, aby nějakým způsobem jako změnili ten dosavadní liberální etos. A
kdy se vlastně ten jako rasismus opravdu začíná jako rozpumpovávat té společnosti jako takové, je právě ve chvíli, kdy do něho vstupuje jako větší prvek rovnostářství. Je důležité si uvědomit, že jako dokud vlastně z mýho pohledu, aspoň dokud ten nacionalismus není vlastně podpořený jako velkou jako rovnostářskou retorikou zároveň. A je to zároveň pro levici samozřejmě jako velké nebezpečí, tak do té doby vlastně ten rasismus v podstatě bez zubí nemá raději nějaké větší sociální uplatnění. Jak jsem říkal, ty dvě základní linie teda toho nacionalistického rasismu tady jsou přítomny v antisemitismu. Vnější i vnitřní nepřítel. Vnitřní parazit a vnější nebezpečí tvrdí se jednak, že ovládl prostě dělnické třídy českého národa a zároveň prostě ovládá systém, ve kterým, díky kterému je český národ vlastně neautonomní nebo podřízený prostě nějaké cizí moci. Žid má být ten, který tenkrát, když budeme mluvit o konci 19. století, ovládá Rakousko-Uhersko, jeho justici, politiku a tak dále. Tyhle vlastně dva základní momenty rasismu, jak vlastně to vnější a vnitřní ohrožení, jsou něčím, co vlastně zůstává být symptomem antisemitismu i nadále vlastně po celé 20. století. To je vlastně to, co díky čemu ten antisemitismus získává vlastně celou dobu takovou roli. Když se podíváme na začátek vlastně na první léta první republiky, obrovská kampaň, která se vlastně přežine Československou republikou, mířená proti takzvaným židobolševikům. To je prostě první dva roky, řekněme 1918 až 20, jsou opravdu ve znaku a týká se to v podstatě všech periodik, teda těch nacionalistických periodik, ale to je celá škála opravdu od agrárníků až po národní socialisty. Tvrdí, že v podstatě vznikající radikální socialistické hnutí a komunistické hnutí, které na ní navazuje, je v podstatě jenom zájmem vlastně židovské buržoazie nebo židovského spiknutí, židovské světovlády. Zároveň se díky tomu, že se Československo nějakým způsobem etabluje, ta kampaň utichne a vrátí se v podstatě na konci 30. let v souvislosti s Mnichovem, kdy znovu zaznívá v podstatě to stejné vlastně ve druhé republice. S tím rozdílem, že se ten rasismus mezi tím jako začíná institucionalizovat a že opravdu začíná docházet k prvnímu jako reálnému vyloučování i teda samotných Židů. Začínají vznikat vlastně myšlenky vlastně koncentračních táborů, které nejsou daleko jenom mířené na Židy, k tomu nás ještě později dostanu, nebo respektive k tomu univerzalistickému etosu. Nicméně to, o čem mluvíme, stále vlastně, a opět se opakuje vlastně v tom 18. roce, v počátku roku 39, antisemitismus není primárně mířený, byť samozřejmě nepopírám, že obětí jeho antisemitismu se stávají samozřejmě Židé. Nicméně jako primárním cílem je získat lojalitu té takzvané národní společnosti, získat lojalitu německé třídy a vyloučit, asimilovat, redukovat prostě radikální politiky německé třídy. Bartuš, když se k němu vrátím zpátky, vlastně se dneska představuje jako jakýsi konzervativní vůdce národ, je radikální pochorobek Václava Klause. To, co je vlastně jako zajímavé, je, že on z dnešního pohledu by se dalo říct, ten antisemitismus nepotřebuje. Mně se vlastně hrozně líbilo vyjádření Pavla Novotného, že mediální hvězdy jako českého bulváru, který s ním usedl v nějakém intervju, nevím, jestli jste možná stranu zachytili, kde on mu tam hnedka na začátku položí otázku, jako já vás, pane Bartoši, považuji za dobrého obchodníka, proč byste prostě investoval tolik do toho antisemitismu, když vám to nic nenese. Podívejte se kolem sebe, teď
jako vy jste tím antisemitismem vlastně tady jenom prohrál, místo vás tady jsou Okamurové a jiní a vy byste přitom opět ten lídr, ale zbytečně času maníte nad antisemitismem, který tady prostě nikoho nezajímá. A v tomhle jako Bartošově jako nutný uznat určitou autenticitu, on celou dobu jako bude tvrdit, že židovská světová je pro ně ta primární. Nicméně z toho jeho angažma, který vidíme v posledním roce, je zřejmé, jak jako dobře vlastně propojí tenhle ten jako rasový nebo rasistický diskurs toho antisemitismu právě se současnými jako aktuálnějšími vlastně dalo by se říct problémy, jako je uprchlictví. Mimochodem před měsícem a půl se vrátil Bartoš do Polné a znovu oslavil nějaký jako rituál nad hrobem Anežky Hrůzové, kde už jako vidíme, že ta jeho retorika se velmi proměnila, pořád samozřejmě jde o židovskou světovládu, nicméně primárním tématem jsou samozřejmě uprchlíci. A to, co on se snaží dokázat, je to, že vlastně i uprchlická vlna je součástí vlastně světového spiknutí židů. Tady se nám to vlastně hezky spájí jako dohromady, já se k tomu se takovou dostanu, právě to zase vnitřní a vnější ohrožení, který je pro ten rasismus zásadní. To, co já si myslím, že a pak pravděpodobně na tom, že diskuzi to nějak potom jako se dá probrat dál, to, co je pro tu českou společnost mnohem aktuálnější v současné době z různých důvodů, ať už je to odkaz na Holokaustu nebo vznik Izraele a tak dále, je a určitá jakoby nekorektnost antisemitismu, která přece jenom přinejmenším jako v českých jako středních střídách, ale je jako myslím obecně se dá říct, je považovaná za stále jako něco, co je prostě problém říkat, vyslovně antisemitické teze, je něco, co se s tím se setkáváme spíše jako úplně na okraji toho politického dění, nebo i řekněme prostě na okraji těch v současnosti vznikajících hnutí. To, co dneska je mnohem symptomatičtější a to, co mnohem jednodušeji odpovídá těm potřebám, o kterých jsem mluvil, těm potřebám toho rasismu, jsou samozřejmě jako Romové a uprchlíci. Nicméně vidíme některá jako stejná témata. Tam si právě myslím, že je zajímavé je to srovnat nějaké společné struktury tohoto jazyka. Také jako anticiganisté prosazují Roma jako nějaký test národní jednoty. Vlastně Rom do určité míry odpovídá tomu dřívějšímu obrazu Žida z, řekněme, toho přelomu 19. a 20. století a částečně i později. Také Romové jsou nepřizpůsobiví tím dnešním slovníkem, co to znamená. Většinou to schrnuje, onotuje jiné vlastně obsahy, právě jako mířící k jakési nelojaltě Romů, k jejich parazitičnosti, bezcharakternosti, nepracovitosti samozřejmě. Romové jsou nemorální paraziti. Tak jako v antisemitismu, tak vlastně nyní v tom anticiganismu i antiuprchlictví je vepsána jakási negativní folie, ten morální obraz člověka, to, co my vlastně vyžadujeme potom členově té české národní společnosti, aby nějakým způsobem vypadal, měl určité vlastnosti. Je to samozřejmě za první nějaká solidarita se svým národem a za druhý, ten druhý základní součást toho obrazu je ta pracovitost. Ten český člověk je přece ten pilně tvrdě pracující. Plus se k tomu navazuje další celá sada nějakých ideálních vlastností člena českého národa. Jak dřív, tak nyní je ten rasismus vlastně namířen na budování solidárního etnicky homogenního národa. V praxi opět jako dřív to míří především na proletariát, nebo řekněme na nějaké sociálně marginalizované skupiny. Ti, pro něž je rasismus určitě nejvíc, se mají ve jménu národa a v boji proti cigánovi nebo uprchlíkovi v podstatě sami sebe vykořisťovat, aby nebyli označeni jako oni. Tenkrát to byly ty požidovštělí, takzvaně požidovštělí nebo vedení těmi židy, dneska prostě, aby neodpovídali obrazu toho cigánu, uprchlíka. Aby unikli novice vlastně tohleto vyučujícího diskurzu, musí si osvojit opět jako ten ideální obraz, o kterém jsem mluvil.
Jaký je rozdíl mezi tím jako, obrazem cigána a obrazem uprchlíka, nebo rolí toho uprchlíka v tomhle tom pojetí? No, domnívám se, že to proč vlastně dneska se setkáváme v podstatě s tím, že ten anticiganismus je až do určité míry jako zakryt tím odporem vůči uprchlíkům, že se najednou vlastně, dejme tomu rok a půl, s nějakými vysloveními projevy anticiganismu, nechci říct, nesetkáváme, samozřejmě setkáváme na české společnosti, ale přece jenom jako přece jenom s tím uprchlíkem a odporem vůči uprchlíkům se setkáváme tady mnohem častěji, jak v tom mediálním jako diskurzu, tak prostě v praxi na ulici. Je to, že ten uprchlík v sobě možná vlastně nějakým způsobem ideálně spojuje ty dva prvky důležité rasismu, to, jak je vlastně, to je právě to, ten vnitřního nepřítele, tak i toho vnějšího. Ať sledujeme to podle něčím dál tím větším úrazem a už nejenom prostě v tom radikálním pojetí, domnívám se, že už jako částečně to přebírají některá média, někteří intelektuálové. Uprchlická vlna a uprchlíci už nejsou jenom ty vnitřní paraziti, kteří nás tady chtějí vybrát ty sociální dávky, ale je to nějaká řízená vlna, že? Jo, to samozřejmě jako od hradu, že? Až někam jako dolů to začíná prostě splédovat, podívejte se, to je od někud z nějakého centra vlastně řízená vlna, která nám má tady zničit tu evropskou civilizaci v zájmu prostě nějakých jako islámských elit, prostě má se tady islamizovat, zničit evropské hodnoty. No, já tady, abych nepřetahoval nějak úplně radikálně, tak tady pomalu skončím. Jenom teda vypointuju z mýho pohledu, jak teda anticiganismus, tak to antiuprchlictví obsahově je vlastně jako pojmově navazuje na antisemitismus a té jejich role v tom úplně nejobecnějším slova smyslu, samozřejmě se můžeme bavit o tom, že prostě určité diskontinuity, ale v tom úplně obecném slova smyslu má z mýho pohledu stejnou roli. Za prvý teda nepopisuje nějakou etnickou menšinu nebo prostě nějakou sociální skupinu jako takovou primárně. Sekundárně samozřejmě ano, asi jako jde o to jako vyloučit nějaký jako sociální praxi, ale je to prostě nějaký diskurs, který míří obecně na politicky sociálně marginalizované skupiny a jde, je to součást určitého strachu elit z radikálních politik těchto skupin a snaha je vlastně pomocí rasismu delegitimizovat. Teď si nejsem jistý, jestli jsem tak neskrátil až na prostý nesrozumitelnosti, ale snad se k tomu dostat.